Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u dalších map od odběratelů a jdeme si přečíst, kdo to vlastně vyrobil, co tady máme dělat a tak podobně. Takže, nerozbíjej bloky, to budou asi pravidla. Bez později už žádné cesty pro nooby nebudou, cože? Můžeš monster spawnery. Dobře, hraj na normál, drž se vyznačené cesty. Pokud bude hrozit rage, je to vyznačená cesta, která ti pomůže, aby si nerozpláchal počítač a nezbláznil se. A samozřejmě to nejdůležitější, bav se. Tak, uděláme hned první věc, dáme to teda na normál. Musím se dostat do této, jo, to je ještě příběh, to nechci. Co je tohle? Vchod cesty pro nooby. Aha, to jsi udělal dobře, to je super obklika. To mám radost, doopravdy to budu využívat asi často. Můj YouTube channel, do vyhledavače na YouTube napište Denis Kubena, hned první co vyjede je můj channel. Mám fotku Trollface, omlouvám se, že to musí být takhle, ale můj channel není zmen, ale písmen, takže byste se upsali k smrti. Dobrá, tak jo, tak, máme tady asi příběh. Musím se dostat do této věže, bude tam info o mém ukradeném diamantu, info, informace, ne, když už teda. Věž je stará, navíc někdo rozbořil cestu. Věž patří zombím, vypadá to na pěkné povyražení. Tak se do toho pustíme, nevypadá to těžce, to bych měl zvládnout. Tohle vypadá sakra těžce. Void? Ne, respawn. Nová. Ne. Void. Respawn. No tak ono by to šlo udělat ještě líp, že jo? Tak, vidíš, že jsi to neudělal moc jakoby neudělatelně. Dá se to přejít takhle po tom okraji, až teď mi to docvaklo. Samozřejmě se to dá přeskákat. Mně se líbí tohleto přeskakování, ale já to neumím prostě. Tak, co to tady máme? O, upsi, tohle. Tak. Proč tady je to také divně rozházený? No, stačí asi 8 jenom těch věcí. Oblíknem se, máme jídlo. Byly tady nějaký torčky? Bylo. Když se vezmem. Noob si ty dát jenom na peaceful a pokračuje. Cesta pro nooby je asi tudy, že jo? Uf, tohle jsem zvládnul, jdem do věže. Východ z cesty. Jo, aha, dobrý. Nerozbíjej to, ty jsi úplně blbej. No pojď klidně ven, vy, mě to fuk. Pojď ven. Budeš aspoň hořet. A pozor, tamhle, checkpoint, věř mi, bude se tě hodit. Já jsem skoro všechno jídlo, zombíci jen tak, samozřejmě tu máš výbavu. Dobře, tak já si tam teda dám úplně všecko. Tak a dáme si sem třeba tolik jídla. Tak trošku si to tady porozsvítíme. Tamhle si dáme taky torčku. No pojď ne, pojď ty ksichte. Uuu, ty jsi ale nějaký bosík, ne tyjo. Ale neblázněte zás. Kanibál, kanibál. Kanibál žere kamarády. Tak, trošku to tam prosvítíme. Jo, mě tam asi budou spawnovat jako hodně, ale nemělo by být takový problém je vymlátit. Ty, co si děláte srandu, ne? Odkud všechno padáte? Ještě za roh jsem jim dal. Já chci zmlátit. Ne kvůli expům, to v žádném případě, ale kvůli tomu, když padnu, aby mě nezmlátili ještě víc, než by mohli. Dobrý. Tady bych mohl taky dát torčku, ale... Villager, nazdar! To je správnej, to má super rypák, to se mi strašně líbí. Musím se trefit do té díry, tak hop. Sakra. Nepovedlo se mi to. Tak znovu. Ne, tady musím jinak, tyjo. Já tohle to neumím, tyjo. Tak najíme se, ale. Máme steak. Takže ho sníme. Do prčic. Počkáte, ještě mi napadla jedna věc. Tak. A zavřem. Ještě tady jsou furt nějaký zombíci slyšet. Jak to zase? Jak to proboha? Jak to? Teď jsem... Ne. Tady bude nějaký fígl, který já nezvládám.
už. Joho. Ale on tamhle nahoře totiž už to bude začínat asi pěkně hnusně. Tam je ten žebří, takže tam asi nedám. Tak, dobrá, teď už tohle to musím jen nějak přeskákat. Můžu sem, jo, nebo tam musím přímo. Nebo... Tohle jsem nepochopil. Tady vylezu, sem skočím. A tady taky, nebo... Nechápu význam tohodle toho v tom případě, když můžu tam vyskočit i normálně. A určitě to mělo nějaký důvod, jako, protože přece by to tam nebylo jenom tak. Evidentně mi něco nedochází. Ale... Co? To je otázka. Hele. Tak. Sakra, mám co jak dostat. Co je to na nočním stolku? Nevím. Aha, píšu tam, že zloděj utekl do malé vesničky a tam se skrývá ve velkém domě. Musím tam nejspíš doskákat, tak se do toho pustíme, ale nejdřív se vyspíme, dáme si tím spawn point a půjdeme se podívat na panduláka. Jinak mapa je moc ty kráso, to vážně. Tak, kdo jsem tam? Super, proč tady? Konec cesty pro nuby, aha. Jo, počká, si to pro jistotu jenom se podívám, jestli tudy to jde, jo, vůbec. Jo, vylez nahoru a skoč do jezírka, dobře, takže já nebudu dělat, že jsem noob, já to zkusím i bez noobaření v uvozovkách. Počkat, co je tady to, ne. Konec cesty pro nuby. Cesta pro nuby úplně vlevo, tak jo, takže musím to tady skákat, jo. Ty bláho, to si děláš srandu. Asi bych musel, tady potřebuju checkpoint, úplně všude. Tady by musel být checkpointy doopravdy úplně všude. Děkuju, to vypadá dobře. What the bullshit? No a co teď? Co teď, když jsem spadnul? No se to nechce celý a já se tam ani nemám jak dostat. Tak tohle je zapeklitý. Co se dělá s tou golem? No, já se tam nemám jak dostat. Tam nahoře jsem měl skočit do jezírka. Tady už byl v podstatě konec, ale já se tam nemám jak dostat. Takže bohužel já tohle musím zničit. Já se tam nemám jak dostat. Naspátek bych se mohl dostat, ale nechce se mi to... Nemůžu se ani naspátek dostat. Protože tady vlastně se mi to zavřelo, já bych se nadál nedostal. Takže tady by bylo dobrý, kdyby tady byl nějaký žebřík, popřípadně něco, jak bych se tam mohl dostat. Hele, slime, táhni. Takže jediná, tak zatím první chybka, jinak se mi to moc líbí. A ano, první, jako by takováhle, jinak tam to se dalo teda. No to, drž se cesty. Checkpoint. Ryby. Co je tohle? Speed, jo, na co ty jo. Vezmeme si tohle teda. Když to je checkpoint. Došlo jídlo, chceš lektvar, zrychlení? Ani ne, hele, tohle je v pohodě. Jako, že si myslíš kvůli rychlosti, tak to opravdu nepotřebuju. Já si to dojdu úplně v pohodě pěšky, v klidu, já jsem se s tím tak nějak spokojený. Vesnice, Jáchymov. radši budu prohlížet domky, můžou v ní být pohostinní lidé a třeba mi i něco dají. Vítej muži, jsem kovář Frank, každý v této vesnici slyšel tvoje poslání a takhle ti pomohu. Vezmi si tento meč po mé pravici a používej ho s rozumem. O, de kráso! Dobře, to beru, hodnej kovář, mám ho rád. To je kovář mých snů, snový kovář. Objedem to samozřejmě všechno dokola, i protože se tady může stát. Tak vím o tvém diamantu, že řekl mladý muž, jako hora. Jsem obyčejný zemědělec, ale mám jednu vzácnost, která ti bude velmi prospěšná. Podívej se do truhly, pravil pracant a ukázal na bednu. Ho, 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 trt. Děkuji, tak ty jo. O, jídlo, tomu necháme, on tady musí žít, že jo. Máme spousty jídla, nic mu nedám. Tak a za to, že jsi byl na mě tak hodnej, tak ti tady dám nějaký maso. Děkuju. Co máme tady? Dobrý den, poutníče. Vím o tvém diamantu a pomůžu ti, pravil postarší občan Jáchymova.
vylez na moji střechu a dostaň se s pomocí žebříku do budovy hodně štěstí. Dobře, tak jo. Nedá se tam dostat nějak tudy? Ne, ale je to tam zvláštní jakový výkus. Tady je to taky vykouslý. Dobře, ale jdem tam. Už je to z bedroku, ty. Proč je to z bedroku? Nevím. To bude potom asi cesta. Takže... Nech mě bej. Musíme vylíst. Tak, teď tady máme další parkour. To musím skočit. Tam? A nebo tam? A nevím, když půjdu sem. Checkpoint, rozbij si sám vyrobeno v Polsku, když to rozbiju. Tak máme vodu. Ten checkpoint byl docela jednoduchý. Já si stejně myslím, že jsme to tady měli jakoby celý přeskákat, takhle jakoby okolo. Teda aspoň si to myslím. Jako ruku do ohně bych za to nedal. A já nemám rád tohle. Jo, čumím. Rozbijte okno, konečně jsem ho našel. Skáču! Jej. Nechce se mi skákat, já to vezmu postupně. Tak. Jdu čistka, máme, můžeme se tady vyspat, něco tady je. Boss. Has samplion. Ty si ho zváš sem, na diamant zapomeň. Nejdřív budeš muset udělat zkoušku a následně se dostat ke mně. K tomu ale potřebuji získat kousek zlata, který vhodíš do díry. Doufám, že tam poté si ten kus vezmi zpět, aby... Počkat, se trosti. Aby se deaktivovali pistny. Chcípneš ty kryso otravná. Tak dobře, tak to je moc hezký. A musím mít kousek zlata. Zkouška. Jo a ještě, jo. A ještě jedna věc. Zapomněl jsem říct, že zkouška má dvě části. Hodně neštěstí a nevydařených skoků. Ty kráso. Checkpoint. Tak máme checkpoint. Tak se to rozteklo, jo, tak to je pěkně špatný. Checkpoint, poznámka autora, z Polska není to... Z Polska není, to by vypadal jinak. Dobře, tak tady už si pustíme další checkpoint. Tam je další checkpoint, jdem do něj. Checkpointu je tady spousty. A samozřejmě vím, že jak miluješ kaktusy, tak jsem tě sem dal, užij si je. Dík teda, no. Takovým přemýšlím vlastně, jak nebo kam jsem se měl dostat, odkud hlavně. Jsem se tam měl dostat. Jak na to koukám, tak asi odsud. Chcem skočit. Tak, tohle hop, skočit takhle tam, tady nahoru. Tady checkpoint. Dobře, tohle to se přeskáče, tamhle je další checkpoint, kaktusy. Se uskáču. Checkpoint, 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 a tamhle to je. Jo, dobře, takže tahle ta první zkouška nebyla zase tak těžká. Škoda kvůli těmhle checkpointům, že jsem to udělal takhle. Jako, sice si budete říkat, o, film, cheater, jasně, no, to víš, jo, aby to nemuselo skákat, tak si to takhle očura. No, ano, očura, protože nebudu to přece skákat, nejsem hloupej, když to takhle musím udělat. Jo. Zkouška druhá bude těžší. Musí zabít má monstra, jediní tví pomocníci budou sněhuláci. Poté se ti podrobím a získáš diamant. Hezký. Jak se mám... Jako dobře, je tu sněhulák. To jsem zabil, takže já se musím přes tohle dostat. Bohužel musím asi zničit blok. Nevím, jak jsem se tam měl dostat, jinak. Nic takového nebylo.
Ano, nevidíme vůbec nic. Nikde vůbec nic nevidíme. Rychle půjdeme, osvětlíme to, aby se nám tady toho tolik nespawnovalo. Dobrý, v pohodě, umři. Tak, co tu máme? Hele, gold ingot, výborně. No, oh, proč blaze, au. Pryč. Tak blaze jsem se bál doopravdy hodně, naštěstí to vyšlo dobře. Tak, teď se musíme vrátit. Tudy. Kam musíme hodit zlatý ingot. Na piston. A poté ho sebrat, aby jsem si to uvolnil. Tak. Tak, dobrá, vyhrál si, tu máš diamant zpět, konec. Dobrá, vyhrál si, tu máš svůj diamant zpět, konec. Tak, mám jednu otázku, Fimlare, chceš ode mě další mapu nebo deo? Pověz mi ve videu a pokud ano, tak řekni. Jakou mapu, parkour, boj a tak dále, děkuji za hraní a doufám, že mapa bavila. PS, omlouvám se za chyby, je to moje první mapa. Já si myslím, že vůbec to nevadí, aspoň vidíš, co se tady dá vlastně udělat na té mapě, všecko i jinak. Například, ten začátek, něco jiného, nějaký jiný bloky neurčitě tam dávat fencem, protože to se dá obejít okolo. Každopádně, pokud to byla tvoje první mapa, je moc pěkná, rád jsem si ji zahrál, bylo to super. A pokud další mapu, tak jedná se o to, že aby se dostalo na dostatní, tak další mapu nemusíš pro mě dělat. Ale moc krát ti děkuju, že jsi si dal práci a vůbec nějakou mapu si pro mě udělal. Takže to bude pro tuhle epizodu všechno, já ti moc krát děkuju za mapu a uvidíme se u dalších epizod našich map od odběratelů. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau. Diamant, diamant.